Víte, z ověřených zdrojů vím, že v moskevské oblasti, oni říkají v Podmoskově, ale to může být klidně 500-800 kilometrů od Moskvy, jo, abyste měli představu, se buduje česká vesnička. Se buduje česká vesnička. Česká vesnička v ruských rozměrech, takže můžeme předpokládat, že to je vesnička velikosti okresního města. Kousek od Moskvy se staví česká vesnice. No to je bomba. A je to pravda. My si v dnešním videu ukážeme, jak ta vesnice vypadá a upřesníme si pár drobných nesrovnalostí. Od 1. září platí článek 3 výnosu prezidenta, ve kterém se nařizuje vládě Ruské federace. Protože nám stále píšete, že jsme žebráci a nejsme profesionální novináři, bereme si příklad ze skutečných novin, kde opravdu nežebrají. Zbytek videa můžete vidět pouze, když si zaplatíte členství v klubu Československé televize. Nejmenší členský měsíční příspěvek činí 15 korun. Dělají tak všechny profesionální informační weby, od iDNES až po New York Times. Tímto plníme přání mnohých z vás přestat žebrat. Od nynějška jsme již plně profesionální. Jsme si vědomi, že naše rozhodnutí nežebrat a vzít si příklad z velkých mediálních kolosů může poškodit naše podporovatele, kteří nám posílají peníze jiným způsobem, než je členství v klubu. A že jsou to nemalé částky. Nebojte se, všechna naše videa jsou zdarma k dispozici na našem Odyssey kanále. Odkaz na něj naleznete jako vždy pod tímto videem. Zároveň vám oznamujeme, že jsme vytvořili informační web, kam každý den dáváme zajímavé zprávy.